My bychom vás tady rádi s Verčou přivítali. Krásný večer všem. Krásný večer. Jak jste již včera slyšeli, tak a rozhodli jste vlastně vy sami, program letošního prvního turnusu se jmenuje Léto roku. Ale ne roku, ale nýbrž ročku. Co nás všechno bude čekat, kromě hlavní turnusové zábavy Léto roku, to vám teďka řekneme stručně s Verčou, protože vy doteďka nevíte, že kromě této ústřední turnusové hry tady máme ještě spoustu zajímavých her pro vás připraveno. Takže, když to vezmeme namátkou. Hnedka zítra se můžete těšit na seznamovací rokovou diskotéku, kterou doplníme samozřejmě hromadnou soutěží. Jako každý rok i tento rok tu budeme mít slavnou talentomány, kdy nejlepší z vás, které vybereme, v soutěžích, které budou předcházet té hlavní, vybereme děti, které umějí tancovat, umějí zpívat, umějí jiné dovednosti, předvedou se tady a můžou vyhrát hodnotné ceny na konci. Dále tvář má známý Rodkový hlas. Určitě jste všichni viděli tuto hru v televizi, tak se budete snažit se do toho vžít a sami si to na vlastní pěst vyzkoušet. Je to tak. Tak jako každý rok i tentokrát bude volba mis a misáka. Tentokrát ji uspořádáme ne u vody, jako v letech minulých, nýbrž zde na pódiu. Dále bude pro všechny připraven maškarní karnevál, na který se určitě všichni dostatečně připravíte a dokonce jsme si přivezli pro vás i některé oblečky, takže kdo budete mít zájem, můžete se stavit u nás ve sportovním skladu a vybrat si podle toho, za co budete chtít jít na maškarní. Takže další, co nás čeká. Mnozí z vás již to znáte, jedná se o pohádkový les. Pohádkový les připraví starší děti, starší oddíly pro ty menší. Bude to hra, která se tady rozprostře po celém okolí v lese a bude tam i trošku strašit, takže se připravte. A dále se můžete těšit na pěveckou soutěž Hlas Poseidona. Samozřejmě budeme mít porotu, která vybere toho nejlepšího z nejlepších. A nemusíte se obávat, jako každý rok vás budou očekávat diskotéky. Jak už Verce řekla, první diskotéka seznamovací s hromadou soutěží bude už zítra večer. Jako další utkání mezi mužství dětí a vedoucích, a to holek i kluků. A předpokládám, že tam bude určitě soutěži vodní pólo. Určitě. A že tam bude fotbal. Určitě. Takže připravte se, vedoucí už se připravují, dneska večer začínají s tréninkem. No a co vás čeká dále? Závěrečný rockový festival. Protože jsem se doslechl, že tady vzniknou hudební skupiny, už možná vznikly, a ty nám určitě něco předvedou ve svých samostatných koncertech, takže na to se taky budeme moc těšit. A kromě toho samozřejmě ještě bude hromada dalších zajímavých věcí. To nemluvím o sportovních akcích, nemluvím o soutěžích a podobně. To asi všichni víte. Soutěže budou každý den vyvěšeny na tabuli, která je jídelně na verandě. Takže každý den ráno se podívejte pořádně, vedoucí, abyste viděli, v kolik hodin máte být na jakém sportovišti. Dále to potom doplníme kroužky, takže vedoucí, kteří budou mít nějaký kroužek, zeptáme se a každý den nebo od den se budete moct účastnit kroužku, který vás bude bavit. A jak už víte, tak každý pobyt tady končí. A víte, čím končí ten pobyt? Svíčkovanou. Výborně. Bude noční svíčkovaná při svitu luny. Je zákaz brečení. No, tak výjimečně některým dovolíme. Všichni můžete brečet. Ale to nás čeká za 3 týdny, to máme ještě dost času.
Takže já si myslím, že přibližně víte, co všechno nás čeká, kromě jiného, protože ten akcí bude daleko a daleko víc. Nemluvili jsme o akcích, které budou v bazénu, budou soutěže v bazénu, budou soutěže trojboj mořský, ten bude úplně nový, to jste ještě nedělali. Takže nás čeká ještě mnoho dalších věcí, ale není čas o všech vzpomínat, protože právě teď začíná to hlavní, kvůli čemu jsme tady dnes, a to je seznámení se s novými skupinami, které vznikly na Poseidon Beach v prvním turnusu 2016. My budeme teďka zvát jednotlivé oddíly na pódium, vy se představíte, ukážete svoji vlajku, svůj pokřik, řeknete název, můžete i krátkou prezentaci svého umění. Ale pozor, neřekněte, všechno neprozraďte, nechte si něco na závěr. Protože budete mít samostatné koncerty, každá vaše skupina, každý oddíl. Takže začínáme. Hudbo! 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 Tak já bych si dovolil pozvat první oddíl na jeviště, a to oddíl číslo 3, Lenka Vašků. Oddíl číslo 3. Takže jsme oddíl číslo 3 a holky vybrali název Koťata. Namalovali takovou krásnou vlajku, kde jsem i já, taková starší kočka, pravo nahoře, ale namalovali mě moc hezky. No a pokřik máme samozřejmě taky, takže teďka ho zakřičíme. Hej, hej, Kaťata, cestujeme do světa. Tak a protože tanečky a písničky a některé ještě další aktivity si necháme až na soutěže, tak jsme si pro vás dneska připravili jenom takovou krátkou ukázku sportovních dovedností mých koťat, protože jsou to koťata velice šikovná a obratná, tak oni vám tady ukážou nějaké cviky. Rejžo. A už nemůžeš spojit, Rejžo. Já vím, že je to 28. vstup do vysílání televize Šaláder, ale vypadá to, že už jsou tady. Jo. Tak, vážení televizní diváci. Pro televizi Šaláder konečně 28. vstupem. Vypadá to velmi nadějně, přijde mezi nás. Možná za chviličku už jsou tady, ano, výborně. Je to rocko, jazzo, folk, dechovo, popovo a ještě všechno ostatní kapela. Je to Revival Band. No a tady náš taxikář, který čeká se mnou tady už od brzkých hodin, protože nás připravila jedna nejmenovaná společnost, ale vlastně jmenovaná Treble Meredith, která měla velké zpoždění. Ale chlapci dojeli. Jsme velmi rádi, že přijeli na Řecký poloostrov. A její šňůra přes Nikity, Petralonu, Portokufos a dokonce i Poseidon Beach se uskuteční. A já bych byl velmi rád a za krátké interview a zeptal bych se zde přítomných muzikantů na jejich věmy. Zeptám se, jak se vám letělo? Jaký byl let? Těžký. Jaký byl let, prosím? Dlouhý. Jaký byl let, prosím? Široký. Tak... Jo, takhle, výborně. V ostatní se tady ptát nebudu. A poprosil bych faninky, aby si přišli pro své podpisy, které už jsou od rána, od ranních hodin, tak aby přišli. Já doufám, že kapela nějaký ten podpis dá, nějaký ten podpis byste mohli dát. Chlapci, co vy na to? Tak nic nebude, nic toho hoši nebude. Výborně. Tak byl bych rád, kdybyste se
nakrásně vyspali na příště a zítra možná již na Poseidon Beach při rockovém koncertu. Ahoj, jsme oddíl číslo 5. Rockoví mafiáni. Jo, díky moc. Takže, určitě jste si všimli, je to vycházející hvězda na rockovém nebi. Nic lepšího už mít prostě nemůžete. Na ukázku dáme malou, ale opravdu jenom malou ochutnávku z našeho velmi širokého repertoáru. Takže, kluci, 3, 4. Mají rádi muziku a pěkný rok. A hlavně je to jenom štok. Takže, vážení přátelé, opravdu malá ochutnávka z našeho repertoáru. Vlastní tvorba. Děkujeme. Oddíl číslo 18 a tady nastupuje rockerů. První Hanka s Luckou. Dále nastupuje Terka se Sárou. Další Alex a Hanka. Dále Dáša s Vicky. Další Petra, Eliška a Dominika. Tohle všichni jsou Rock Girls. Všichni vás vítáme. Čau. Takové malé rozčalny. Máme samé modřiny, já jsem toho důkazem, vidíte moji nohu. Tak my jsme si říkali název Rebelky. Takže se řadíme holky, kde máme písmenko R. Kdo je R? Keně. My si musíme udělat úpravu trošku, jo? Protože to trošku nějak nedotáhli. E, holky E, zelený E, L, K, I, je to dobrý. Takže my vás zdravíme. My si necháme na příště, než vám přivedeme nějakou básničku. Takže holky jeden. My jsme malí rebelky. Máme rádi i kabelky. Uvidíme aspoň to. Legrace však bude jako Výborný! Dámy a pánové, já vám předám našeho diskového mluvčího, který představí naši skupinu. Takže, my jsme kapela Číška. Přesně to osvětlím. Jsme zbytek, protože většina kapely tam zůstala a my jsme to nejlepší, co si zůstalo. A ukážeme vám, co nám zbylo. Tak, nashledanou. My jsme k vám přijeli až z daleké České republiky, aby jsme se vám tady představili na hotelu Poseidon Beach. Tak a tady nastupuje skupina, která se vám následně představí. Tak prosím, hoši. A my jsme? Kdo jsme? Koho vidíte?
že to dotáhneme ještě dál. Mezinárodní číslo 20 jmenujeme se Hot Girls a jako každý hrozně rádi soutěžíme. Tím pádem máme i takový typický pokřik. Děvčata, prosím. Písničky jdou teda líp. Já vás zdravím. My jsme za vámi přijeli až z daleké Olomouce a já vám představím naši kapelu. Jsou to kluci. Pojďte, kluci. Oddílu číslo 13. My jsme na vás připraveni, takže vám předvedeme náš týmový úžasný pokřik. Blízku strpení. Ještě chvíličku. Připravit pozor. Co jsme? Co chceme? Vyhrát! To jsme. Školy! Takže ahoj, jsme oddíl 22. Jmenujeme se Hot Girls a tohle je naše vlajka a pokřik. A zbytek je tajemství. Tak jak jste slyšeli, my jsme oddíl číslo 8. Pardon, omlouvám se. Tak, zadně, sorry. Tak, holky. Je nás 12, 9-10letých holek a přesto se budeme kabáti. A až to holky vypadají jako křehký dívky, tak to vůbec není pravda. Jsou natěšení všechno vyhrát a až se budeme radovat z toho vítězství, tak si takhle zařvem. Děkujeme všem. Takže já bych vám ráda představila na dílu oddíl číslo 6. Jsme rocková skupina Nebe, ale protože jsme pořád ještě malinké holky, tak jsme to pojali trošku veselé a jsme vlastně sluníčka. Takže bych vám ráda představila sluníčko Barušku, sluníčko Kačku, sluníčko Trubinku, sluníčko Lucinku, sluníčko Jofinku, sluníčko Marketku, oni jdou poznat sluníčko Adelku, Erinku, Laurinku, Terešku a nevím, odkryj se nám sluníčko. Jo, to je Vikinka, sluníčko Vikinka. Tak, to jsme sluníčka a máme to. Děkujeme. A máme pro vás i takový pokřik nebo básničku. Tady je skupina na Ústaň. Chtěli jsme vám tady zahrát nějaký koncert, ale no, můj kolega vám to radši řekne. Jediné, co tady máme, jsou bicí a našeho skvělého bicího, Pepana. Bohužel jsme všechny ty nástroje nechali v Dubrovníku, ale máme tu pro vás aspoň náš pokřik.
Dobrý večer, já bych vás chtěl tady představit vám naši kapelu, kterou samozřejmě už teďka všichni vidíte na našich tričkách. Tohle jsou oddíl 24, Rybičky 48 a něco málo vám tady řeknou. Letovku na koníku bude zítra v každém kroku. My jsme oddíl Rybiček, oblečené do triček. Každá své jméno máme, žádnou bitvu nevzdáváme. Dále vážený vedoucí. My, oddíl číslo 4, jsme si pro vás připravili písničku, jakou to neřek. Tak to vám moc krát děkujeme. Takže oddíl číslo 4, a jak se jmenujete? A jmenují se Kapky. Ne slzy, ani slza, Kapky. Tak děkujeme. Zatleskáme Kapkám. Dobrý večer, já chci zdravit, chci pozdravit a představit můj oddíl číslo 21, The Essence of the Darkness. Poprosím o zatleskání. A určitě pocit bohužel nemáme, z důvodu toho, že tady nás bude slyšet celý 3 týdny, to znamená, že až nás uslyšíte, tak celý turnus 100%. A co se týče toho znaku, co tady vidíte, vám předám informaci zde. Tak ahoj. Určitě byste chtěli vědět, proč jsme si pro vás vlastně připravili. No my jsme měli koncert ve Švýcarsku a tam jsme se tak ožrali, že jsme se včera probudili tamhle na pláži, vůbec nevíme proč. No a všechno měl připravovat náš manažer, ale náš manažer je momentálně vyspává, momentálně je indisponovaný, takže nic nám nepřipravil a nedělá to, za co platíme, takže asi budeme se vyhodit, no. Nic nemáme. A netlaskejte, prosím vás, bolí nás hlava. Děkujeme. Já vás tady zdravím. My jsme tam teda přijeli až z Hollywoodu, protože my natáčíme seriálky. A jmenujeme se Hyperaktivní melouni, protože jsme hrozně hyperaktivní. Všichni držet u sebe je fakt těžký. Zatím pro vás nemáme nic připravenýho, ale předvedeme vám náš pocit. Takže ahoj, jsme vlastně oddíl číslo 19, jmenujeme se taky stejně a vlastně vznikli jsme z toho, že jsme si prostě dělali srandu z nějakého kluka na internetu a prostě předvedeme nám náš pocit. A jak se tady ven, tady to není reklama na rádi, ale je to vůbec jedno. My jsme oddíl číslo 200 a jmenujeme se Smajlíček, to je náš kolega a náš prostředí. Smajlíci jsou nej, smajlíci jsme my, pomůžeme ti. Platíme omáčku, slyšíme
a... Tak ahoj, ahoj. Já jsem Music Lady a ráda bych vám představila skupinu Music Boys. Přijeli jsme vám z daleka. Nevzali jsme si sebou žádné nástroje, protože to vás všechno čeká až na koncertě. Samozřejmě hrajeme tak úplně na všechno. Klávesy, kytara, akustika, elektrika, všechno možný, ale nejlíp kluci hrajou na nety. Takže přijďte se podívat již brzy na Poseidon Beach. Děkujem. Takže ahoj, ahoj, my jsme Mravenci, my jsme prostě hudně krutopříčná skupina z daleký USA. Vlastně nejsme tady v Řecku, ani v Čechách, ani na Slovensku, prostě nějak extra známí, ale v USA nás úplně nehorázně ženou, tak jsme se rozhodli, že tady i tady vám ukážeme náš talent. Já bohužel nejsem podle naší skupiny, frontmanem je Verča, která bohužel na našem posledním turné si vyřvala nehorázně hlasivky, tak jsem mluvníkem, tak jsem řečníkem jmenována já. Tak tedy, jestli chcete, tak máme pro vás takovou ochutnávku z našeho nového singlu. Bohužel ještě bez hudby, protože ta je přesně tajná, to vám nemůžeme zatím prozradit, tak máme pro vás část našeho textu, tak jestli chcete slyšet, tak poslouchejte. Mravenci se nestratí, mravenci se mají fajn, vždycky všechno vyhrají, přehledou si uradit. Na festivalu Léto roku vítám kapelu číslem 15 a to slovy. Doma řezali je málo, jak se zdálo. Takže my jsme kapela Timbuktu a připravili jsme si pro vás malý pokřik, ale jsme tady tak jako narýchlo a zbytek vám prozradíme během těchto 3 týdnů, který tady s vámi strávíme. Černá, to jsou barvy naše, na to budeme prdele a vítězství je naše. Hej, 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 Timbuktu je ne! Díky! Beta Bayer je nejlepší! Je to docela nářez nastupovat tady po takových účastných známých kapelách, ale já bych vám ráda představila jako manažer kapely svoji pekelnou bandu, která se jmenuje Hell Girls. Přijeli si spoustu České republiky a připravili si pro vás pokřik. Teď vás to hrozný, za to, že s vámi jako hrozný. Máme rádi díky, až jsme plné píchy. Černí jsme to holky, máme rádi tvorby. Takhle nemáme žádné moře, ale vás upečeme jako kuře. Takže ahoj, my jsme oddíl číslo 16 a vlastně my se jmenujeme Break the Rules, to znamená, že porušujeme pravidla. A my vám ukážeme takový náš pokřik a jelikož jsme včera to trošku sehnali jak s alkoholem, tak i s drogama, tak nevím, jestli to úplně bude ono. Takže ahoj, my jsme oddíl číslo 14, chtěla bych vám představit naši kapelu Rockstar a pro dnešek jsme si připravili takový pokřik. Takže chvilečku. Vidíš se, kluci, kytařka. Rockstar jsou nejlepší, si hrají hry, každý se nás bojí, protože
číslo 30, naše kapela se skládá z 12 členů, jmenujeme se Silence a spolupracujeme s tím nejtvrdějším, nejúžasnějším pekařem, malířem, truhlářem, doktorem, advokátem a já nevím čím vším a hlavně je to náš manažer, pan Křupák. Já jsem velice rád, že jsi to řekla, protože rockových kapel není nikdy dost. Takže čím víc roku, tím více šťastných a spokojených lidí, tím lepší nálada, atmosféra a já si myslím, že to tady všichni krásně užijeme. Takže se budeme těšit na příští 3 týdny roku. A než tím ukončím dnešní předváděčku, a než se rozejdeme do diskovíru a diskotance, tak bych vás všechny poprosil, abyste zanesli židle na místa.